survive the understanding and help these scummy people can provide. Takže já vás vítám zpátky opět. A budu pokračovat tam, kde jsem skončil. A je to další mapička, koukám. Ty vole, diamanty, no, tak to je paráda. To je nekonečný zdroj těžení. A když já si to takhle obestavím, jak tady můžete vidět, tak oni potom těží daleko víc. A koukám, že chtějí těžit daleko víc. Ale je lepší, když to teď těžit nebudu, budu to těžit až potom. A udělám si začátku, aha, pokladničku. Ta bude hodně veliká, ta tohle pokladnička. Jelikož mám nekonečný zdroj, jak se říká. Nebo jak se říká, tak to prostě je. A tady slyším lávu. Udělám ještě jednoho dělníka navíc. Mám new creature, ale potřebuju natěžit za to. Zrovna jim tady udělám ubytovnu. Měl bych je profláknout, protože se flákají. Pojďte hoši, makejte. Jedem. Tak. Si to rozjedu ve velkým. Ano, potřebuju ubytovnu, já to vím, že potřebuji. Taky už na ní dělám. Já se do jednoho převtělím, abych to co nejrychleji co nasvěžil. Jo, musím šipkama, aha. A tady se těží dál. Potřebuju větší spárnu, nebo takhle, abych to řekl. Potřebuju větší tu ubytovnu, nebo jak bych tomu řekl, lair. Prostě. No. To je jedno. Každopádně. Tady to vytěžím, to zlato, všechno. Dokonce bych tady mohl udělat tělocvičnu. Tak. Tady koukám, slyším lávu, takže tady to bude velice nebezpečný. A já si tady udělám... Jo, ještě neudělám. Kolik mám? Mám bossy nejspíš. Bossy a brouky. Doufám, že mi víc brouky nepřijde. Já mám 24 tisíc. Všechno to promlátím, ať makaj. Tak. Tady udělám další místnost, takhle. Tady potom udělám taky další místnost. Propojenou s tajistou místností a s tajistou. To bude asi tělocvična nebo training room a... Broukům se daří velice dobře, jsou to samé jedničky, furt by chtěli spát, ale to se mi moc nelíbí. Raz, dva, tři, čtyři, pět. Raz, dva, tři, čtyři. Jeden, dva, tři, čtyři, pět. Já si nejsem jistý, ale že myslím, že na špekouny by mělo být 5x5. Někdy v minulosti jsem se o tom dočet. Tak.
Mám 6 brouků a 4 vosy. Vosy si nechám jenom jednu. Hodil jsem je dovnitř, protože mi jsou úplně k ničemu. A brouky taky nechci. Jo, oni se ubytovali, paráda. No. Ne, ještě ne, těžte. Teďka budu potřebovat, abyste vytěžili tohle. Tohle vytěžím. Vynikající. Každopádně tady možná něco bude. Něco schovaného. Já se schválně ještě podívám na mapu. Tady asi nic nebude. Your creatures are under attack. Co? Kde? Jo, lučištíci, aha, takhle to je. Your creatures are under attack. Dělám training room, rychle na to vrýtnu. A už budu moc troly, koukám. Vynikající. Takže. Your creatures are under attack. Docela mi střílej po těch mých dělníkách, což není vůbec dobrý. Já se tady, můj kouzelník maká na nových spelech, což je velice dobře. Já je profláknu, protože nechtějí makat. Tu je nikdo z nich nemaká. Makejte hoši. Oh, přesně to se tebe jsem potřeboval. Teď by mi měli přijít troly. Ne, přišli. A mám trola, vidíte to, trola. A mám most, takže už můžu jít do boje. Můžu jít vysekat. A nemůžu. Tak počkat. A new spell has been researched. Your creatures are under attack. Ten už je skoro tu, hej. It is payday. Vejplata, no tak tam mě vůbec nevadí, protože mám peníze jako želez, tak. Já moc, rychle se o ně postarám. Pojďte hoši, pojďte, já vás rozšvihám. Já vás rozšvihám, že tu budete brečet. Víte. Zvládám to docela dobře. Tu vole, brouk dostává. Ale ještě to vydrží. Jo, zvládli to. Ale já je nechám vyspat, protože jsou skoro tuhý. Co je? Jo, už na to maká, už na to maká. Potřebuju víc spárny, neboli lejru, potřebuju víc větší lejr. A víc na goldy. Koukám, že peněz se vůbec bát nemusím. A
Což je dobře, to znamená udělám větší training room. A už všichni trénujou, to je paráda. No, já jsem nechtěl, abyste se cvičili, hoši. Každopádně spely už na tom jsou na tom líp. Tady můžu zničit ty dveře. Počkej, moucho, počkej, zničí je. Schválně, jaký to dlouho bude trvat. Já trošku obohatím svoje podřízený. Takže jim dám trošku zlatíčka, tady zlatá. Tak. Oni budou šťastnější a budou se určitě víc trénovat. Že se mi trochu proflákalo. Jaký fight? O, zabili mi včelu. Jen do něj, hoši. Ty je dostává od lučištíka. A dobře mu dávaj. To je další. Cože? Těch tady je, ty vole. Oh, to jsem trošku přehnal. To nejsi pasit tady ten, jak drak. Potřebuju... Dobrý. Takže hoši trénovat. Ty vole, už to po nich kropil. Já to jsem všechno počul. To jak mi to chcípá. Oh, ty vole, už jsem to mám pěkně sekat. Ještě běžte trénovat. Takže hoši, můžete trénovat úplně všichni. Jo, oni chtějí všichni spát, jsou po tuhým boji. Každopádně. Je to asi chtělo víc dělníků. Maká na tom hoch. Dá se mu spít, že se mu profláknu, vidíte to, jak je rychlej. Co pak to tady mají? Myslím, že se s nima nebudu vůbec patlat. Tady nechám těžit jenom dva už. Pojď se mi tady zbytečně dělníci těžej. Ty vole, další lučišnici. Nějak mi to tady... Jo, dobrý. Jsem myslel, že mi to přestalo přemůchat, já si to radši uložím. Viděli jste, že mi to nejbalo. Aha. Dobrý. Jo, dobrý. Jak jsme se vycvičili, hoši, na trojky. Dobře, hoši, vy.
jak jsme na tom kouzelníci. Ty a troll už má 4, ten je nabušený. Jo, potřebuju větší na goldy. Přesně to udělám. Tak. Já se schválně podívám, jestli přijde nová potvora. Nebo jestli už má plno. Vypadá to, že už má plno. Tak. Trolové jsou docela nabušený. Ty vole, ty se s těma dveřma opravdu nesedou. Jo, dobře, Steel Hero. A zvýšení levelu u potvory. Takže dávám 10 sekund. Tak, hoši. Dveře jsou tuhý. Special found. Už můžu dveře dělat. Takže tím pádem si můžu sem udělat třeba dveře takhle. Aby se ke mně nedostali. A můžu je i automaticky zamknout, když budu chtít. Což je hodně dobrý. Vejplata, hoši, to se vám líbí. Já ti dám trochu speedu. You have tunneled into a new area. Dobře, oni už makaj. Aha. Beware, the lord of the land. Dobře, srdce. Your creatures are a attack. Už se naštvali, tak pojďte už, já vás rozsekám. Jo, už jdu do nich. Ty vole, kladivo, ty jsou dobrý jak svině. Oh yeah, tak jenom Beetle tady na vás mám. Ty je trojka. Už mají hlavního bosáka na trojce. Ty vole, můj brouk. Další brouk. Ty a ten je silnej, už ten je nedopadnej. Takových peněz. Pěkně dávaj srdci. Pěkně. Já se dokonce převtělím do pětky a tomu srdci dám ještě víc. Vidíte, jak tomu dávám. Na to, že bude brzo po něm, já tam ještě...
A je po něm, je po něm. Vítězství na víc. Vyhrál jsem, přesně to jsem potřeboval. Takže jdeme další misi. Tak jdem na to. Hoši, já vás musím profláknout. Musím se tady podívat trochu na mapu. A tady už to je, vidíte, tady. Tady potřebuju, a dokonce mám nepřátelské srdce. A dokonce si myslím, že bych tady mohl mít dokonce i špeky. Ale tady moc peněz není, no uvidíme. Uvidíme, jak na tom budeme. Peníze se sypou a já jsem docela rád, že se sypou. Dokonce se to jednou převtělím, protože lepší než na ně koukat je určitě makat. Hele, makám jako děs. Trošku urychluji, protože přece jenom být převtělený je určitě lepší, než jenom koukat. Tak, já už myslím, že už to zvládnu. Jo, potřebuji, kde mají spát. To určitě nemají kde spát, to já to chápu. Dokonce tady... Já mám tělocvičnu. Mám určitě brouka zase, no jo. Zpropadený brouk, ten je úplně k ničemu. Já udělám nakrmení, tak. Co největší, aby jim přišli špatně. Tak. Ne, tohle ne. Jeden, dva, tři, čtyři, pět, myslím, že to je. Nejsem si jistý, jeden, dva, tři, čtyři, pět, jo, dobrý. A... Já to tady vidím velice dobře. Dělám si tady krmení. Krmení, přesně tak, krmení. A pavouk, novej ten bojovník. Ten nesnáší vosy, ten se s nima pere. Takže když se setká vosa s pavoukem, tak je to nejhorší, co může být.
ještě udělám knihovnu. A pak ještě další místnosti. Dokonce se podívám, jestli tady není na mapě něco, kde bych... Nevypadá to. Tady to vytěžím. Tak. A... Peněženka se mi zvětšuje. Jedný vosy se zbavím. A brouky ty už jsou na dvojce, těch se zbavovat nechci. Ještě trošku zvětším tohle. Kdyby náhodou to potřebovali větší na špeky. Teď jsem si teda jistý, jestli... Jo, ty špeky vlastně najdu, až jsem osvobodit. Aha, už to chápu. Já už si vzpomínám dobře. Jo, špeka musím dostat první. Jo, mám špeka. Špeka. Přesně se potřeba tady toho špekouna. Toho mám ten nejoblíbenějšího hrdinu. Stají z toho. Ten rád cvičí. No a spí vlastně, ten rád spí. Ale já ho pošlu trénovat. Some of your minions are unable to reach their lairs. Trošku propláknu. Jo, potřebuji větší lair. Tak. Udělám knihovnu. Some of your minions are unable to reach their lairs. Špek je na tom docela dobře. Ty, a tady mám ještě pavouky. Aha. Co kde? Jo, moucha. Vidíte to, ten špek si usere. A potom všechny to... Všechny okolo lidí ubírá životy. To je úplně jeho nejlepší zbraň. Jo, další špek! Tak, tady máme špeka. Špek je moje nejoblíbenější jednotka. To už jsem asi říkal. Ten je úplně největší borec, to je, takže... Jo, potřeba bych kouzelníky. A zbavím se asi brouků. Jo, moje moucha se pere s naším pavoukem a mám dalšího špeka, což je absolutně dobrý, ale potřeba bych nějakého kouzelníka. A i když pavouk ten myslím taky, že dokáže v knihovně něco vykoumat. Jo, dokáže, to je dobrý. Pavouci se snaží, podívejte. A už mám toho. A špek už trénuje. Ty na trojce špeka, ty vole. Nejlepší špek na desíce, to tady byste viděli, tak... To je ultimátní zbraň. You have tunneled into a new area.
Tyjo, ty jsou rychlý. Každopádně potřebuji víc prachu. Jo, a tady je kostka. Resurrect creature. Dokonce tady mám mouku, můžu si vzít. Co pak je tady? Tady nevím. Tak. Tak jsme na tom s training roomem, ten trošku rozšířím asi. Stavbu bych potřeboval novou, jak jsme na tom. Je už na tom zkoumají, už na tom dělají. Já pošlu pavouky pryč, protože už mám kouzelníky. Ano, potřebuju větší training room. Pavouku mám, tu nechci. Špekon 3, špekon 2 a špekon 2. Tak, mám most konečně. Se můžu dávat do vězení, to je super. Tak, jen cvičte. Tak, špekové. Jo, 4 špekou, no to je vynikající. Hned to tady začnu u nich těžit a už se setkám za chvíli s nepřítelem. Doufám. Co pak je tohle? Imprison, aha. To je 6 kouzelníků, tyjo. Hned si trénovat. Aha, potřebujeme větší ubytovnu. Tyjo, podívej, ten špek ten rád jí strašně. Já mu dám co nejvíc vajíček. Ještě ho profláknu. Vidíte to, ten je nejhladovější ze všech tady. A honem trénovat hoku. Vidíte, jak už hned paká do toho. To tady tu 4 profláknu, ať maká. Ty to nemají moc rádi, když je profláknete. Ty vole, potřebuji větší training room, to se ze mě dělají srandu. Ty vole, tady mají jich tu. A new spell has been researched. Your library is too small. Myslím, že jsem... Your creatures are attacking me. Myslím, že jsem pošlu asi jednou pavouka. Dám tam někoho na hlídku. Nějakýho, nevím koho, někoho sem dám na hlídku. Nějakýho brouka, dám sem na hlídku brouka. A pěkně se to tady prokopu, odsaď. Pak jim to tady zaberu. Jak funguje výzkum? Výzkum je na tom docela dobře. You have tunneled into a new area. Your creatures are under attack. Your creatures need a bigger lair. Your minions are winning a battle.
Your creatures are attacking the enemy. Oni mi chtějí asi nasrat. A už bojuju, už fajtuju, moji pavuci. Your creatures are falling in battle. Your minions are winning a battle. Your creatures are attacking the enemy. Já myslím, že to hodně rychle. Your minions are winning a battle. Your creatures are under attack. Jen do nich, hoši, jen do nich. Your minions are winning a battle. Your creatures are attacking the enemy. Dokonce tady dám na hlídku. An entrance has been claimed. Vidíte to, oni se schromážují u tady ty vlajky. Takže oni nemají, koukám, žádný vojáky. Oni se nestihli ani rozhrát, to už jsem je rozsekal. A už jsem mojich srdce, no tak to bude hodně rychlý. Oni nemají žádný jednotky, nebo se mu to jenom zdá. It is payday. Nevím. Počítač vypadá, že na tom moc dobře zrovna není. A špeci. Špekové, ty vole. Ty se s tím prdět nebudou. Tohle bude rychlá výhra. You have defeated an enemy keeper. You have conquered this realm. Dokonce jsem si bral jejich prachy. Tak, vítězství. Takže tyjo, dokonce jsem překonal Hickscore, což je velice dobrý. Snugglebell. A tady to vypadá na pěknou vlaječku, už jsem docela daleko. Takže se tam mrknem. A tady tu mapu si dám přesně příště. Game saved. Takže si to uložím. Takže se mějte. Snuggle.